Auto Upturn je hra na NES. Předpokládám, že to bude hra s autama, viděná z vrchu. Zatím vidíme různě šíleně barevný logo. Asi to čeká na to, abych to odmáčk. A já si na schvál počkám, až jim dojdou barvy. Oni asi nedojdou, to jde furt dokola. No, tak dobře. Počkat, já jsem se ještě ničeho nedotk. A vidím tady nějaký mimino s dudlíkem. To asi nebude s autama. Z roku 91. Press start, proč je to takhle rozhozený? No, tak zmáčknu start, když to chtějí. Kolo první. Kočka. Chodící kočka po dvou nohou. Ještě nějaká taková zelená. A vidím tam nějaký kas. Co se to tady děje za příběhy? Vedle té jedničky je nějaký kas. Ježkovy zraky, to je nějaký puzzle. Pes tam po mně jde. Aha, počkej, a dělám něco? Jo, já to můžu sebrat a odníst. Já to nesu. A když to chci položit, tak to položím. Aha. A druhý tlačítko nic. Aha, tak to by mělo být jednodušší, než to přesouvání, jak obvykle bývá. To jsem v koncích vždycky. Abych se ale nějak potřeboval takhle podívat na celý. Proč je to pořízlí takhle hnusně dole? Co to má být? To je normálně takhle pořízlí? Proč? Aha, protože on je tam nějaký menu. Aha. Nebo takže jak to vypadá? Kočka. Nějaká zdvojená kočka. Jo, to jsou dvě kočky. Aha, jsou za sebou. Jo, na komíně. Dobře. Nahoře jsou lístečky, dole je voda. Jsou na komíně a vpravo je nějaká šipka. Ježišmarja. Lístečky jsou nahoře, takže já si vemu, počkej, já si to vemu. Tak. A odnesu to někam sem. Tady to fláknu. Počkat, jak to vypadá. Jo, takže to je přesně blbě. To má být tady. Ten pes mě asi bude zabíjet, au. Tohle mám dva životy, takže asi už jsem nějaký ztratil. Moment. Kam patří takový ty ohnilý okraje? Jo, to je kočka. Ty ohnilý okraje je kočka. Aha, myslím, že to je nějaký obraz. Nech mě. Ježíš, druhý pes. Jste normální. Tak to si nedám. Tak tady položím, počkej, se podíváme. Tamhle voda a slunce. O kostku. Hele. Dobrý, zmizeli. Takže tohle si vemu. Tady má být slunce. Potom pod sluncem má být tamhle ta voda. Takhle. Potom celá voda má být vlevo. Polož to tam. Tak. Proč po mně chodí ty psy? Proč to nedají bez toho? Nemůžu nějak běhat třeba? Vytlačítkem ne. Proč? Co tohle to? Jo, to mě taky zabije, jo. No to je blbý teda. Uprčit, to nechci. Co to nesu? Jo, tamhle dole vidím, co nesu. Nesu nějaký žebřík. To by to mohlo být, počkat, podíváme se, jo. Ale tady ty ocasy jsou blbě. Jak to nese před sebou, když jdu dolů? Co si mají být tady? Tady je tenhle ten komín divný. Tohle bude asi tady, jo. Ještě kousek kočky. Ne, blbě, musím dát vejš, tak. Tak. Tady dole je zbytek kočky. Tady je zbytek komínu. Tak, tady dáme lístek. A co to nesu? Začátek tohohle malého komínu.
Takže to tady dokončím. Tak, co to nesu? Zase něco? Nevím, co, kam. Je naváděcí na mě. Ne, to je konec. Velký komín. Takhle. Tady mám celou texturu komínu. Takhle. Tak jak to vypadá? Jo. Takže ono je tam vidět ta růžová část. Podle těch proužků bych to mohl dát dohromady. Takže celý mráčky modrý dole. Oni tam zrovna obejdujou. Se vždycky rozhodne, že půjde po mně. Pak ho to přestane bavit. Takhle sem. To je blbě. Jo, tam mají být jiný mráky. Tyhle ty. Mě zabil, nebo co? Proč ten takhle otravujou do prčic? Já nemám klid potom. Já jsem to už po třetí nevzal. Takhle to chci vzít a takhle to chci dát sem. Ne, já to tam prostě nedám. Jo, on mě hryzne. A on mi to sebere, aha. Já mám tam ještě životnost. Co to nesu? Já to nechci níst. Polož to někam, ať po mě nejdou. Už to chápu. Možná teda. Já to seberu. Ne, nechápu to. Já nevím. Já jsem myslel, že když něco nesu, tak oni po mně spíš jdou. Vlastně objev se mi pod nohama. Tohle je moc modrý, to půjde níž. To půjde někam nahoru, i když asi v blbým pořadí. Tohle bych dal sem. Já jsem ho zaplác. Takhle. Takhle, tak. Teď je to jakž takž srovnaný do správných úrovní, ale je to přeházený blbě. Tohle to musím dát sem. Jo. Tohle musím hodit sem. A sem. Takhle. Jo, a teďka už jenom nahoře. Tohle sem a sem. Tohleto sem a sem. Ještě je to blbě. No, uf. Všechny životy jsem na to vyplejtval. Skóre nula. Zazbylej čas, jasný. Kolo 2. Santa Claus jde. Zelený zase. Budu hrát za Klauze, ne? To víš, že jo? On nějaký indián kaktus ho zabil. Takže socha svobody a New York. No, tohle už dohromady nedám. New. Kde jsou ještě písmena? Tady. Co ty indiáni tady vymýšlejí? No, ty co? Naváděcí na mě. Jo, tady je všude hlína dole. Jak to, že tady to má jinou barvu úplně? Co to je za barvy? To jako, abych to měl těžší, jo, tak to vždycky dá jiný barvy. Nebo to je kas? Jak mi to přijde jako kas? A nebo že na to koukám častěji, tak to ztratí barvy, abych to neměl tak jednoduchý. To je taky možný. A prostě dole je jedna barva. Tady. Takhle.
A dole to všechny ty kostičky jsou skoro stejné. No nejsou, jo, já tam je nakreslený Santa, aha. Je nakreslený, tady to bude asi takhle. Máme druhýho Santu. Šoupnu sem, tady je nějaká hlava. Au. No asi blbě, ta patří asi sem, ne. Je to vůbec hlava? Jo, patří to sem, ale vůbec to není poznat, že to tam patří teda. Tady je zbytek hlavy. Jo, to je nějaká ruka, ještě tam ukazuje. Tak, co budu zdávat dohromady teďka? Sochu svobody. Podstavec. Bych měl dát nějak sem. Tam ne, sem. Takhle, jo. Konec podstavce. Kde je konec nějaký tady? Tohle, jo. To je, jo, je. Konec podstavce. A nějaký slunce. To teďka je vůbec, jo, tamhle. Pode mnou. Tady. No, a tím pádem, že když jsem to tolikrát zmáčknul, tak teďka už tady vůbec nic nevidím. Teďka ty paneláky, to bude nejhorší. Jdi pryč. A ještě o kus dál. Takhle. Sem. Ten divný panelák. Takhle. A pod ním. Stejně čárkovaný jak nad ním. A vlevo trochu víc čárkovaný. Stejně čárkovaný, kde to může... To může být. Tohle. Tohle to bude. Podle mě takhle, tak. No, potom vedle toho to nejhustější čárkovaný. S plusem nahoře. Plus nahoře je tohle. No tak to bych měl. Jo, ještě ten hubenej teďka. Tady ten hubenej. Tak. Tak, co teď? Teď třeba tamhle úplně napravo. Nahoře plus. Nahoře plus, to by mohlo být tohle. A to být úplně nejvejš. Nemá. To je něco jiného. To bylo takhle. Je tam nějaký plus. Ne, to je zase málo. Nízko. Čekat, oni ty Santové, nebo jdou vždycky do té díry a tam zhebnou. On je to nasaje. Je. Co dělá? Já tady nemám vůbec ten panelák. Tak musím udělat někde díru, aby oni tam šli. Že tohle to bude tady. A tam byl takový. Mně tam chybějí nějaký kousky. A to já to tady mám. Ne, tohle mám dobře. Protože je tady bílo. Mě, no a je konec. Ještě žiju. Mám život, jo? Jak to? Kde jsem to vzal? Tady jsou dva vršky úplně blbě. Tohleto. Co patří úplně jinám. Ne, oni do té díry nejdou, ta s tím nemá vůbec nic společného. No, to by samozřejmě patřilo jinám taky. Takhle. Prčic.
Ne, tohle má být takhle, tak. Tohle sem a je to. No a co teď? Vlevo nahoře, to je blbě, to potřebuju tamhleto. Tohle doleva nahoru, sem. Bobek, to je konec sochy svobody, tak. Tady to je moc růžový, to má být tady nahoře. Takhle. A teďka ještě ty vršky jenom přehodit nějak, jak mají být. Jo, tohle. Má být tady a takhle. Jak to? To mám úplně blbě. Do prčic. Sem. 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 Tak, teďka. To byl hrozný obrázek tohleto. Ale nevím, kde jsem vzal ty životy další, teda když už jsem měl nula. Oni mě dostali. Tam jsou zase nějaký kazy. Nějaký celý kazový. No, nějaký námořník. Konečně není zelený. Nějaká divná chobotnice. Tak já se podívám, jak to vypadá. To ještě je to barevný teďka. Takže dole jsou vlny s rybama. Nad tím jsou vlny s lodí. Ptáci jsou nahoře. Čtverečkovaná ryba je vpravo, vlevo je jenom takový zobák nahoru, na kraji. Čtverečkovaná ryba vpravo. To je tahle. Vpravo zobák nahoru, to je... To není on. Tady to je on. Uhni, musím to tam fláknout. Teď ten zbytek, to vypadalo, no už to mizej ty barvy, to je ale zase zajímavě udělaný. Tamhle vlevo dole jsou nějaký dvě koule, potom ryba celá a potom zobák. Dvě koule, to je tady. Tak dvě koule, ale. Dvě koule, ryba. Cože? To tam nepatří. A to má blbě. Tohle patří sem. A tohle patří sem. A potom zobák. Ten je tamhle. Tak. A potom hlava týhle ryby. A spodek mám hotový. Tak teďka druhý spodek by to chtělo. Nějak naházím. To naházuju blbě, protože v prostředku je loď, jo? Co jsem to tam zase? Mně se to tam vždycky hodí jinak než chci. Čekat, to bude ještě dál. Jo, takhle. Možná tak. Já vždycky sbírám ten dílek, na kterým, který je vedle toho, který stojím. Sbírám a pokládám. Tady ty poslední dva budou asi v obráceně. Kam jsem to... Takže já to nemám. Kam jsem dal ten druhý černý? Tady. Ježiš, to je strašný, proč nezbírám třeba to, na čem stojím? To by bylo úplně mnohem lehčí. Takhle, že by... To je nějaký divný. Mám tu loď nějakou divnou. Tohle bych měl dát nahoru.
Ne, to mám, to se pořád to mám nějak blbě. Kašte. Ne, to mám, tohle musí být tady přece. Ne. Ne, tak to mám zase přehozený. Tohle, sem, a tak. Tak, a tak. Teď je to dobře. Jau, zabilo mě to, mám ještě život. A tohle je ale pták, to nechci, aby bylo tady. A nějaká vlajka, to bude možná ale i nahoře, jo. Konec vlajky, mám takhle. A teď kde jsou ty ptáci a jak? A tam má nějaký zbytky vlevo. Takže zbytky doleva. Takhle. Teď ty ptáky. Tady jsou jenom dvě ruce ptačí. No, nevím teda. No, jasně. Ještě žiju? Mám furt život? Už ne? To je prostě jenom ruce nahoru. Ptačí ruce nahoru. Nic takovýho není. Žádný ptačí ruce. Tohle tady nemá být. Takhle to má být. A tohle má být tady. Tohle bylo dobře, tohle je blbě, sem, no, a ty dá dohromady ty ptáky, no, ale tohle bude možná ptačí ruka, a kde má být tam nahoře? Takhle, a druhá ptačí ruka by mohla být tohle, tak, co vy na to? No, když mě trefí, tak já to prostě položím, nebo se mi to hodí do té díry, kde to bylo. Tak tady jsou. Jo, takhle. Teďka tady ty spotky nějak. Proto mě to vždycky zmate. On se mě dotkne a teďka já najednou nenesu už to, co jsem nes. Já to ani nedodělám teďka. Tamhle ty dvě stačí jenom, ne, ještě je to složitější. A tyhle chobotnice tady lítá jak zpašená. Dal sem, tohle bych dal sem. A teďka ještě přehodit tady ty dva. A je to, není, jak to, že to není? Co ještě chcete po mně? Ježíš, tady to je jinak. Tohle má být tady. Už jsem to měl. Ach jo, připojit. To jako znova, jo. To mi chcete říct, že to budu hrát zase celý znova. No to víš, že jo? No, si to ještě jednou klidně dám, ale tohle mělo být tady totiž. Tohle tamhle to tam je. Tak tady je ta celá ryba. To je dole, pokud si dobře pamatuju. Tahle hlava na kraji má být na kraji. Tady je konec ryby, ten by měl být asi tady. Tohle musí být někde vejš. Tady ty dvě koule byly tady. Myslím, že tohle musí být dál. Ano. Tohle musí být dál. Tohle musí být vejš. Co to tady nosím sebou? Tak. Možná takhle.
jsem tam dal blbě, samozřejmě. Tak, teďka ještě tady tu hlavu ryby. Potom tady zase ten čumák. Tak a ten spodek by měl být hotový. Možná. Vršek. Vajka. Zbytek. Tohle má být asi tady. To mám blbě. Ale vypadá to, že zmizejí vždycky v té díře, takže já nevím. Tady je vršek vajky. Tady je tady to účko. Já jsem si přesně myslel, že tohle druhý účko má být taky tady. Takhle, co to nesu? Ruku ptáka. Vem sem. Jde po mně. Spadne do díry, ale a zmizí. No. Ty taky. Aha, ne. Takhle. Teďka tady musím řešit tohle. To jsem vyřešil. A co je tady ještě? Tady jsou nějaký ty... Jo, to je tady blbě. Tadle ruka sem a tadle ruka sem. A ještě se jim něco nelíbí. Co tady mám? Co se jim nezdá, sakra? To mám všechno naprosto perfektní. Ryby mám blbě. Tak a tak. Aha, ještě blbě. Tadle ryba má být tady. Tadle sem. Takhle. Ještě teď a teď. No, hurá. Tak, ještě se podívám na další obrázek. A pokaždý tam hraju s někým jiným, to je zase zajímavý, že to není jenom jiný obrázek a jinak všechno stejný. Pokaždý jiný hráč, jiný nepřátelé. Nějaký koala, ne? Nebo panda. Ne, to byl koala, to vidím. Na tom jeho nose. A jde po mně nějaká mrkev. A co to je? To je cesta do hradu, čínská zeď nějaká. Takže dole je to čtverečkovaný, potom je to zelený a potom je to černý. A tamhle je vlajka. Vlajka, ta má být tady. Čtverečkovaný má být dole. Nejvíc je to tady. Takhle. Protože jsem to tam nedal. Takhle si myslím. Takhle. A když ho nalákám do té díry, protože tam nespad, on se rozhodl, že tam nepůjde. To dávám asi blbě. Nevím, mohl být tady na kraji úplně. Tohle trošku posunu, tak to mám taky. Mám taky nějak úplně blbě a ještě ke všemu to ani teďka už nevidím vůbec. No, to mám posunutý. Takhle. Že by. Ne, furt mi to nějak nesedí, sakra. Tadle ten vchod je dobře. A pod ním má být tohleto. Jo, takhle. Pojďte do díry tady. Co tam zastaví? A já to pod ním nemůžu sebrat, protože on by se propadl do té díry. No, jenže on mě vždycky zabije, až potom se tam propadne.
Jo, má to tam být. Tohle už tam být nemá. Co tam sakra? No černo. To má být prostě jenom černo. Takže zeleno. Je tady nějaký zeleno? Žádný zeleno není. Ale možná tohle zeleno by tam mohlo být. Takový divný zeleno. No, to by možná mohlo. A ještě nějaký... tu cestu tady dostavět. Takhle. No. Slunce, to bylo tady nad tím. Takže konec slunce vedle. A potom tamhle ještě zbytek je rovná hradba. Takhle. Tady je taky černo. Ale to patří sem. Asi. No, tohle, tak, tohle se potom nějak naskládá sem. Takhle nějak. Tak bych řekl. Tak a tak. Je to tak? Je to tak, dokonce jsem to i trefil snad. Jo. A teďka tam nahoře mám jenom černo, tam už nevidím vůbec nic, takže to bude zajímavý. To mi tam nějak nepasuje. Tady mi něco nesedí, tohle mi nesedí. Jdi pryč. Tohle tady mám blbě, tak teď je to dobře. A teď to tady musím nějak nakombinovat. Aby to bylo tak, jak to má být. Ale bych řekl, že takhle bude. Tohle by ještě mohlo být sem a tohle sem. Ne, to je blbě. Tohle sem a tohle sem. Ne, tak ještě tohle sem. A tyhle dva proměnit a jinak už nevím. Tak už nevím. Teď už teda fakt nevím. Tohle všechno je podle mě dobře. Jenom ten vršek tady nějak mám blbě. Takhle by to mohlo být. Takhle, tak taky ne. Tak ještě tohle si vzít, dát to sem. Já to nedám dohromady. Hele, nějak jsem to tam nakombinoval. No, takový divný, to vůbec na sebe nesedí. Jsem to měl líp předtím. Tak co tam bude teď? Kolo pět? Ženská. Ta sice nebyla zelená, ale blikala zeleně. Nějaký maturant a had. Ježiši, co to je? Co to pro boha je? To nevidím ani, když to mám složený. Tam jsou nějaký dvě perly dole. Nějaký rozšlápnutý drak. Fousatej. To nedám v životě dohromady tohle. Tady jsem skončil. Nahoře nějaký ucho. Pane bože, tam nemohli dát nějaký normální obrázek. Co to je? Takže vlevo koule, vpravo rozpůlená koule. Takže vlevo.
vpravo bude rozpůlená. Jsou bílé kostičky. Kde je druhá půlka koule? Tady není. On je to nějaký neviditelný. Tady nejsou nepřátelé, ale... Ale já to nevidím. Jak na to chodím? Jak z toho lezu dolů, tak se to objevuje. Jednou na to stoupnu, tak to zmizí, po druhý na to stoupnu, tak to tam je. Asi. Tak to je zase lepší, aspoň tady neotravujou ty otravováci. Takže se podívám sem, tamhle dole ještě potřebuju pařát a pařát šikmo a pod tím ještě takový něco. Pařát. A pařát. A pod tím tady ještě takový něco. Ježišmarja, on tady otravuje. Už myslel, že budu mít klid. To je spíš nějaká chyba, ne? Tohleto, to nemůže být normální. Já to brzy tady nevidím, tak tady nějaký fousy. Mezi to dám fousy. Jsou tam fousy, jo, je to dobrý. Potom tamhle doprava ocas. A oči. Jedno oko tam je. Ocas tady nevidím. Tady je druhý oko dole. No, tak teď už tady nevidím už opravdu vůbec nic, ale. Takhle. To je peklo. A tady je ocas. Tak potom hlavu. To jsou takový s tou čelenkou. To máme tady. A tady. Dobře, potom nahoře vpravo je kopec. A vlevo od něj ucho. Ucho je tamhle. To vidím. Tady je ucho, to bude asi tady. A kopec musím najít. Tady je kopec. A tohle další ucho bude tady. No a teďka tady ten bordel. Tak jestli tohle dám dohromady, tak to teda nevím. Vlevo nahoře kus sněhu. To tam je, ku podivu. Pod tím nějaký mmm. Pod tím mmm. Najdu tady nějaký mmm. To tady nevidím. Tak takhle to nepůjde. Já nevím, jsem skončil. To je takový bordel, že to nejde prostě poznat. Vpravo vedle nohy, nahoře taková černá podrážka. Si to tady odkryju trošku. Si to přelezu, takže to zase překryju a nevidím zase nic. Tohle sem nepatří. Takový nahoru kousek zatočený. Kam to může patřit? Z prostředka nahoru kousek zatočený. Jsem ztracen. Jsem se to tady tak jako trošku objevil. To k něčemu bylo. To se taky říct nedá. Ty černý nebo ty tmavý nahoru. Když se takhle budu přepínat.
To je peklo. To nejde. To prostě nejde. To mmmm, to jsem si tady zakódoval, to nebude. To je ještě moc málo modrý. Ale možná to bude tady nahoru někam. Tak. To vypadá. Jo, to bude ono. A teďka už tady zase nic nevidím. Takže tady ty tmavě modrý budou patřit tady nahoru. Když sem dám tohle, je to ono. Není. Musím to vyměnit za tohle. Hele, vpravo to sedí, vlevo to nesedí. Alespoň pokrok. Vemu tohleto, mrsknu to sem. Sedí to? Ne, to bude sedět úplně nahoru. Sedí sem. Ne, tam to taky nesedí. Sakra. Jsem teda čekal, že to tam sedět bude. Ale teď to tam sedí. Vlevo nahoře to sedí. Ale tady mi chybí ta hora, to ne. Takhle, to už tam bylo dobře. Ale vlevo druhý odleva tam nahoře nesedí. Já nesu nějaký divný kopec. Jo, ten patří tamhle. Sem patří divný kopec, podle mě. Jo. Tohle musí patřit sem. No, nepatří. Jak to vypadá nahoře? Tak tohle musí patřit sem a tohle jsou mmm. Jo. Mnou zakódovaný, pomenovaný věci. Takže horní řadu už mám. Druhou řadu nevím, protože tohle nevidím. Druhou řadu nemám. Ale tam by mělo pasovat tohle. To já to ještě dám dohromady. Jo, takže druhou řadu mám. Tak ještě tohle to hodím nahoru. Jo, to asi dobrý, ale tahle druhá přijde, že tam nesedí tohle to. Co je tady? Jo, to tam. Těžko říct, jako z části to tam sedí a z části to tam nesedí, takže nevím. Řekněme, že to tam sedí. Taky nesedí, ale tohle už vím, kam patří. Tohle patří sem, ale to je ten zbytek koule. Tohle patří sem. Jo. Tohle musím přehodit semhle. A teď si to musím odkryt, abych viděl, co se tady děje. Už se blížím. Jo. Tohle přehodím sem. A mám to. Nemám, do prčic. Ale jo, tohle už je dobrý.
který opravdu budou blbě tamhle ty dva, co mi tam neseděli, jasný. Oni jsou skoro stejní. Tohle to si vemu, vyměním to s tímhle a tohle dám zpátky a je to. Jo. Co se tam objevily ty čísla, to je nějaký zabagovaný. Tam objevuje něco, co nemá. Tam objevil čas. V té jedné kostičce. Tak tohle bylo nejpekelnější peklo teda. Kolo šestý. A to je nějaký ten upír, ne? Drákula. Modloport za ním jde a zase nějaký česnek. Konečně něco barevného. Jak to vypadá? Ohlome se. Čeho se tady ještě nedožiju? V okno a ženská. Takže dole je postel. Která vypadá na všech kostičkách stejně. Ale dole jsou jiný čárky. A za chvíli se mi to úplně zčernobílí, takže neuvidím vůbec nic. Tady bych začal asi zprava. Tamhle ty zelený okna nahoře. Potom šuplík. A konec prstů. Zelený okna nahoře. Potom šuplík. Kde nějaký šuplík tady vůbec není? Ježíš, ono to zase mizí pode mnou. Tady je šuplík. Šuplík, ještě druhý šuplík. Proč to je takhle debilní? To je přece nějaká chyba, to nemůže být normální hra. Ale to by to vlastně nefungovalo takhle dobře, no. A kde je konec šuplíku? Prostě jaký kousíček šuplíku. Tady nevidím. Já to asi můžu vykašlat na ten konec šuplíku. Nebude to tohle? Nebude. Tak já tady nic nevidím. Pak tady mám něco hledat. Konec šuplíku prostě nevidím. To je s tou rukou. Tady. Vidíte, je to hned vedle. Takhle. A dole už je blbost. Dole už je to všechno stejný. No, to je všechno stejný, sakra. No, takže vlasy vedle šuplíku. To je, vlasy nesu, takže vedle šuplíku takhle. To znamená, že by to chtělo nějakou hlavu. Tohle ale už je poslední obrázek, co jedu, protože jako... Už tak je to šílený. A ještě když mi to mizí pod nohama. Na ruce, ty bych tam mohl dát. Jsou tady. Tady je hlava. A tu ženskou bych mohl dát dohromady. To vím, jak vypadá. Na to nepotřebuji nápovědu. Co to je? Nevím, co to je, ale asi to tam nepatří. Tam bude spíš patřit. Ne. Tak nevím. A tady to chci. Tohle bude patřit sem. Takhle. Je to ono. Tohle je jaký kus ženský. Akorát, že to patří jinám. Tak. Dobrý. A tady máme konec obrazu, to bude tady. Co tady ještě tohle vypadá? Jak to vypadalo? Nějaký... Něco. Bude rameno. Krk to bude. Tady je noha. A ženská by byla, no. Ještě špičku, boty. Jsou madrace. Já nechci chodit přes to, ale musím, abych ji zase vymazal.
něco neviditelného. On na to leze, teďka já si to nemůžu vzít. Něco zeleného. Jo, to je tady dole. Tady je roh, tak. Tohle je taky kousek madrace. To vypadá nahoře normálně. Pak tam bude ten... No, ten bude dál, ten měsíc. Tak. Tady máme zase madraci. Tu ženskou můžu teda tady přelíst už. Tak, zalítnu lodí Rybarchant. Ty si to nemůžu vzít. Vypadni. Takhle. Nesu blbosti. Tohle rozhodně chci dát tam nahoru. Takže tam zase nemám ten konec. No teď je to dobře, ne? No. Teď je to dobře, ale já pořád nesu kousek té oblohy. On mi zase sebral, když se mě dotknul. Kruci. Já jsem to chtěl dát. Teďka jde po mně. Mě zabil. A zase mám dva životy. Tady je co fialovýho, to patří ještě nahoru. Vlastně nic nevidím tady. Tady je totiž. Tak. No, teďka vůbec nevím, jak to tady vypadá. Ale řekl bych, že stačí sestavit postel. Tady je to dobrý, tady je to možná taky dobrý. Tady ještě nad ní. To bude asi blbě. Jo, to je přehozený. Ježiš, česneku, jdi někam. Takhle. A teď si myslím, že je to v pohodě, ale teďka to tady mám jako kombinovat jak? Tady ty zbytky dole. Teď to nemá žádnou logiku. No, nic nevidím. Milion kombinací. To nemůžu v životě dát dohromady přece. Zabralo a navíc nevím, jestli nemám chybu ještě někde jinde. To tak... To jsem asi skončil tady na tom. Na tom nesmyslu. Tady nic nevidím. A navíc mám blbě tady ten vršek. Tohle má být tady, tohle, tohle má být tady, takhle. Tak, teď je to dobře. Jo. Teď je to dobře. No, teďka už jenom tu. Postel, no. Mě to mělo nějakou návaznost, ale on je to úplně stejný, jenom ten spodek je jiný. No, to se mi nikdy nemůže povíst nakombinovat správně. Tady můžu jenom takhle náhodně přehazovat. Na tom jsem nějak logicky, kdybych to aspoň viděl. Tady to nejtlustší,
dáme jako první. Ne, to nejde. To nejde. Tak to jsem skončil, no. To je konec. Ještě by mě zajímalo, co je dál, ale tohle to prostě je normální. Tohle je sice hezký, že to ztrácí ty barvy, ale když to ztratí úplně ty detaily, že to nejde rozlišit od sebe, tak to je blbý. A ještě ke všemu, když já tady chodím a ono mi to mizí pod nohama, takže to musím jednou přelíst, ono to zmizí. Musím to přelíst ještě po druhý, aby to se to objevilo. No tak to je konečná. No takže hra nic moc, teda řekl bych, že teda kandidát na odpad. Protože za prvý to má nějaký kazy ve obraze. Za druhý ta grafika občas je úplně příšerná. Strašná. Jako třeba ten rozšláplej drak, nebo co to bylo, ten obrázek předtím. Ty nepřátelé, co tam chodili, jsou strašně otravní. A nedá se jim často ani vyhnout. Já jsem snad stejně rychle jako oni, ne? Ne, jsem trošku rychlejší. Já jsem strašně obrovský. Teďka je strašně nepřehledný to, že já sbírám vždycky tu desku, na kterou koukám a která je vedle tý, na který stojím. Což je hrozně divný. A stejně tak to i tam pokládám. Kdybych bral aspoň to, na čem stojím, tak by to bylo aspoň nějak jako úplně bez problémů. Vůbec bych sem nad tím nemusel přemýšlet. Ještě ke všemu, když on se mě dotkne. Když já něco nesu a on se mě dotkne, nepřítel, tak se to automaticky položí do té díry, která je tam někde vykousla. A toho si často nevšimnu. A teďka najednou zjistím, že to, co jsem někam s nějakým úmyslem nes, tak najednou mám prázdný ruce a je to kdo ví, kde zase položený. No, game over. Teď bych se mi mohl připojit, znova se podívat dole, jak je ta postel udělaná. Podle těch spodních čárek. Zapamatovat si to. A pak to udělat. No. A tohle byl třeba pěkný obrázek, tenhle ten poslední, ten se mi líbil, ale tam ty předtím to bylo hrozný. No, takže jako strašný. Kdyby tam nebyli ty nepřátelé, tak zase by to nebyla žádná výzva, ale aspoň by se to dalo nějak normálně hrát, jo? Když už by si přiznali, že to není kdo ví jaká hra. Tak aspoň by tam bylo pár obrázků na složení, no. Ale to je, že otravují nějaký úplný nesmysly, který mě tam prostě otravují. To je škoda. A na druhou stranu ale zase si dají práci s tím, aby tam do každého levelu dali jinou grafiku toho hráče a jinou grafiku těch nepřátel. To je úplně zbytečný podle mě. Kdyby to úplně odstranili a místo toho tam dali o 10 obrázků víc a udělali to zábavnější, tak to bude mnohem lepší. A ještě je tam nějaká ta skrytá funkce, že já když tu desku někde vyndám, tak je tam vlastně díra, přes kterou já můžu chodit. Ale ten nepřítel zřejmě ne. Mi přišlo, protože on když vždycky chytne rapl a jde po mně a v cestě má tu děuru, tak on do ní spadne, zmizí na chvíli. No, takže já vypínám. A nevím, jak je to s těma životama, jo. Vždyť já jsem kolikrát ztratil všechny životy. A nebo když to dohraju, tak dostanu zase dva nový životy. A normálně jsem měl dál. A to jsem se nepřipojil ještě, až potom. Takže netuším. A ještě to má takovou divnou tu paletu, jo. Tady je třeba normální zelená tamhle u toho člověka, ale třeba ta kočka je taková nazelenalá. Divně. No zkrátka zvláštní divná hra. Tak já ji vypínám a půjdu vylosovat novou. Nic s autama to teda nebylo, jak jsem si myslel. Nevím, proč se to jmenuje takhle divně. Já to teda odstraním ze seznamu. A tady odečteme posílení platform. Tak. A vylosuju platformu na příště.
Což bude. A bude to NES. Jojo, posílený třikrát, nebo dvakrát vlastně, takže je tam třikrát. Tak se to vyplácí. Takže z NESu se bude losovat další hra. A tentokrát to nebude žádný auto. Ale bude to Spy Hunter. To mi něco říká. Ale možná si to pletu jenom ze Spy versus Spy z Commodore 64. To jsme se nahráli s kámošem vždycky. A doteď nechápu, jak jsme to mohli vůbec umět. Jak jsme na to přišli, jak se to hraje. No ale to je úplně jiná hra. Tady se můžete podívat na seznam všech mých videí. Najdete tam i způsob, jak mě můžete podpořit. Za to získáte tady odznak pod kameru s nějakou schopností a vaší přezdívkou. K tomu si můžete vybrat platformu, kterou posílíte a ta se bude častěji losovat, nebo hru na přání, kterou zahraju bez losování. A příště budu na NESu hrát Spy Huntera. To je nějaký tajný lovec. No, ale je to takový název jako dobrý. Ale asi to neznám teda. No, uvidím příště, co to bude.